Chceš červenou, máš to mít. Šup. Tak, hotovo. Congratulations, nice. To je vtipně, jak si to berou ty lidi, ne úplně. To je vážně super, to se mi líbí. Nazdek zdarek lidi, zdej vás Ryder a po delší době vás vítám znovu u série Welcome to Bloxburg. Jak už jsem říkal, tohle je asi jediná série, kterou chci a chci točit. Na ostatní věci jsem se vás vždycky ptal a pokud to nebyl zase takový velký zájem, tak jsem říkal, že prostě série nebude. A tohle mě prostě baví. Sice jsem se tomu vůbec nevěnoval a po strašně moc dlouhý době jsem u toho zpátky. Ale nevadí, prostě to, co jsem říkal, tak to chci dodržet a jdeme dál, jdeme do dalšího dílu, sice druhýho po 150 letech. Máme tu Ryderovo dírka a my si tady můžeme koupit další slot. A počkat, to stojí, jop. Já myslím, že teďka nemám žádný Robuxy. Jako můžeme si koupit, ale já si nechci kupovat žádný další byt, takže se vrátíme hezky k tomu našemu starému. A v prvním díle jsem se vás i ptal, hele, mám nějaký... OK, teď jsem to jakoby odklikl. A počkat, co tady je? OK, to asi k ničemu. Máme tu krásný náš malinký byteček. Jdeme se podívat dovnitř. Ahoj. To je tenhle za televize, že jo? Prostě, to je přesně ta televize, která mi tady chyběla celou dobu. Počkat, my tady máme nějakou party. Přijmeme to? OK, tak jsme to přijmuli a jdeme někomu do party, nebo? Oh shit. OK, ještě jsem chtěl mluvit o tom, že jsem se vás úplně u prvním díle ptal, jestli byste to chtěli s Vendalim, aby jsme pokračovali v téhle sérii. A on říkal, že jo. Ale podle mě si to ještě nekoupil a teďka jsme si nějak dlouho nepsali. Takže pokud byste chtěli, aby v dalším díle už byl Vendaly, tak chodíte trošku potrápit k němu na kanál, jděte na jeho nejnovější video a zkuste mu tam zaspamovat, že chcete sérii s Ryderem přímo z tohohle, z toho Welcome to Bloxburg. Tak jo, hele, a co tady jako... To je jako že je jejich house, jo, a my tady jsme. Oh shit, tak ty tady jinak jedeš party. Já ho nechci donatovat, sakra. Lol. Hele, půjdeme se tady projít a já bych docela vzal i novou práci. Já už bych nebyl rybář, ale vy jste mi tam psali, že mám jít do nějaký jiný práce. Máme 2700 dolarů. Což je celkem slušný. A hele, nejdřív se podíváme do nějakého obchodu tady, jo. Já bych se podíval tamhle do tamtoho obchodu. Ježiš, to jsem to udělal. Mi takhle normálně, když kliknu na sebe. Počkat, věděl jsem to nebo ne? Já si to vůbec nepamatuju, co to je. Halo, děje se něco? OK. Jo, dobrý kovboj. Taky jsem se zasmál hezky. Co tady? Jo, takhle jenom zamáváme. A teď sedíme a můžeme normálně chodit? Ne, OK, tak nic. Hele, já jsem asi docela hladový, bych řekl. Jo, všechno nám chybí. Hygiena, energie, hlad a zábava. Fajn. Každopádně já se jdu teďka nakoupit a potom se najíme. Ještě jste mi tam psali s těma hotdogama, že bych se měl ohřát. Já jsem jakože... Nejdřív to myslel tak, že bych se ohřál v mikrovlnce, jo? Ale ne, že si budu dělat hotdogy v troubě. Jdeme do práce a asi budeme ještě rybářit, že jo? Podle mě. Já jsem zrovna přišel do obchodu a teďka jdu rybařit. OMG, já jsem si ani nenakoupil nic dobrýho. Takže budeme asi jenom chvilku rybařit a pak budeme domů se najíst a splnit si naše úkoly, aby jsme nebyli zase hladoví, unudění a tak podobně. Tak jo, jsme tady a jdeme chytat ryby. OK, to jsme nehodili moc daleko. Ale uvidíme. Počkáme, až se chytne. Nějaká zelená rybka. Půjdeme trošku dál. Zkusíme chytat tady. Hop.
Jo, tak moc daleko neházíme, jako. Ale aspoň nějaký ryby chytneme, doufám. Jo, další zelené, zkusíme takhle, jestli to pomůže. Moc to nepomohlo, bych řekl. Takže nám to hází pořád takhle blízko. Oh, nic jsem, sakra. Nic jsem nevytáhl, protože jsem to vytáhl, jako by když to, se to vynořilo zrovna. Oh, zkusíme být tady. Třeba tady najdeme nějakou lepší, uvidíme, jak to funguje. OK. What, co to bylo, lidi? Já jsem se chtěl na něco podívat. Ne, tohle to nechci. Počkat. Na něco jsem se chtěl podívat a nevím, kde to teďka bylo. Tady work? Jo, potřebujeme ještě chytit jednu. A zatím si vyděláváme $37 za dnešek. Počkat, já vůbec nekoukám. Ne, proč? Já jsem nechtěl kliknout, ježišmarja. Tak pojď. Co tady bude za rybku a kolik z ní dostaneme, to jsem zvědavej. O, oh, nějaká fialová. Hele, splnili jsme nějaký druhý level nejspíš tady, akorát, že se tady nemůžu podívat, protože tady to nejde posunout. Jakože když dám... OK, tak už jsme to zrušili. Já jsem nechtěl, já jsem myslel, že se to jenom zavře. Jo, dostaneme 48 těch. Já můžu jít zase znovu do práce, takže teďka asi ještě nepůjdeme. A fakt bych měl jít domů. Takže jdeme domů. A potom si půjdeme koupit ještě nějaký jídlo. Půjdeme se podívat do toho obchodu. A potom si zkusíme změnit práci. Takže uvidíme. Tak zatím čekáme, než se nám to načte. Nevím, co se načítá tak dlouho, popravdě. OK, jsme doma. Hele, můžeme vynést ty pytle tady. Asi ne, co? Nebo nějak jakože to odníst. Tak, ahoj, jsem doma. Tady to bych mohl asi zavřít. Ne, to jsem nechtěl tak. A podíváme se tady, jak jste říkali. Dovnitř, vezmeme si tady ty hot dogy. A zkusíme, jo, OK. Jdeme uvařit hezky. Tak jo, aha, on si bude dělat párky na pánvičce, to jsem ještě neviděl. Nebo aspoň asi je hodím do mikrovlnky nebo do vody a to je všechno. I'm fine. Máme nějaký bonusový skilly za vaření, máme hot dogy. Můžeme si sednout a můžeme jíst už, jo, můžeme už jíst. Nice. Počkat. Aha, a počkat, jak to mám položit? Lidi. Sakra. Jak mám položit na stůl ty hot dogy? Oh, OK. Nice. Teďka. OK, můžeme jíst? OK, budeme jíst ve stoje, nevadí. Já se potřebuji hlavně najíst, takže podíváme se. Hunger už nám trošku stoupl, ale já se vezmu ještě. OK, 91 by stačilo. Fun, potřebujeme zábavu, ale potřebujeme taky hygienu, takže nejdřív si půjdeme umýt ruce. No, tak si umím nejdřív zuby, no. Nevadí, hygiena nám stoupne i tak. Jak mám tu pěnu prostě, ne, okolo té pusy, to je super. Tak, kdyby se mohli přestat, tak půjdeme tady hezky, vykadíme naše hot dogy. Tak, pojď. OK, si myslím, že to by mohlo stačit. Zavřeme, a ještě bych si měl asi umýt ruce, co na to říkáte? Tak, OK, už stačí, už si nemej ruce. Když budeme číst knihu, nám stoupá zábava, jo, ale jakože fakt hodně málo. A energie nám mizí pryč, takže to moc dobrý není. Takže zavřeme dveře a jdeme se kouknout na televizi, nebo bychom si mohli pustit nějaký písničky, ale počkat, to asi tady nejde někde, co? OK, pustíme si televizi a dáme si 9cat. Sedneme si. Nabíhá nám energie.
Ale já se nemůžu přímo koukat na tu televizi, takže jakoby jenom sedíme. Jo, teď máme rozsvíceno. Ok, hraje krásná hudba na Inket. Watch. A teď kdybychom si sednuli, tak budeme i sledovat. Jop. Takže teďka máme energii a srandu zároveň. To je super, ne? Koukáme na krásně pohybující se kočičku. Jo, rozjeď to. Hele, krásně nám to stoupá. A za chvilku se půjdeme podívat konečně do toho obchodu. Tak, 80, budeme mít za chvilku energii. Já si myslím, že to bude v pohodě. Můžete mi určitě psát nějakýkoliv rady do komentářů, já si to určitě přečtu. Tak, já si myslím, že už by stačilo. Vypneme televizi. Tak, půjdeme ven a já se podívám na tu práci, že bychom ji kvitnuli. Yes. A jdeme hledat novou práci. Vy jste mi říkali, že mám být opravář. Tady. Buď motorky, jo, motorky. Takže jdem pracovat. Jdem na to. Uvidíme, jaký to bude. Absolutně vůbec nevím, co mám dělat, ale snad to nějak zvládneme. Doufám, že jste mi nelhali a že budeme moct nějak jezdit na té motorce. Aspoň doufám teda. Někdo to tam psal, jo? Nevím, kdo to tam přesně psal. Takže vás ani nemůžu obvinit, kdo jste mi to tam napsal. A už jsme tu, hele. Máme nějakou kérku, nebo co to má být? Ne, jsem od oleje, jakoby umaštěný, jo? Oh. Vezmeme si teda green a jdeme sprayovat. Oh, dobrý, ale tak už si to vem, ne? Však už to máš zelený. Halo, proč to neberou ty lidi? Aha, počkat. Dan. Aha, už víme jak. Jo, koukejte na... A jak odchází, ne? Spokojený. Počkat, co on chce? Jo, on chce doplnit olej. Ale jo, tady je olej. Takže doplníme olej. Už by to mělo být hotový, ne? Pozor. Tak jo, vem si to, kámo. Purple, green a red. Takže purple. OK, green, ježišmarja, green. Počkej, ty chceš green. Bude to stačit? OK. A red. Tak, hotovo. Hotovo. A hotovo. Kolik za to vůbec dostáváme peněz, to by mě zajímalo. Podíváme se tady, ne? Ne, tady. Work. Potřebujeme ještě, hele, tak to uděláme aspoň dvojku, tady máme už 68 za to, co chceš? Black paint? Takže tady je black, ne? Tak šup, nasprejujeme, ty chceš co? Taky black? What? Počkej, ale já už to mám v ruce. Jak to? Od zpátky, však už to máš černý, ne? Ty chceš co? Red a taky red. Oh, nice. Takže to takhle hodíme. Tak, a další. A teď vás krásně můžeme skasírovat všechny najednou. Takže hotovo. Halo, na to můžu. OK, hotovo. Hotovo. A ještě jeden, šup. Ukáž, kolik nám zbývá práce. Ještě jeden týpek, takže ještě tady jednoho obsloužíme. Chceš červenou, máš to mít. Šup. Tak, hotovo. Congratulations, nice. To je vtipný, jak si to berou ty lidi, ne úplně. To je vážně super, to se mi líbí. Jak on si prostě vezme tu motorku a úplně spadne s ní, ty kráso. Úplně má radost, ne? Ale jezdit nemůžeme nejspíš, jenom tady pracujeme. Zajímalo by mě, kde je obchod. Já jsem už někde byl v tom obchodě, že jo?
Hele, já si myslím, že to ukončíme, dostaneme za to nějaký peníze. Tak, já to teďka nechci, ale ještě... Jo, ok, už jsme převlíknutý. A teď bych potřeboval najít nějaký obchod s autama. Počkat, není to hnedka tady takhle jakože vedle, že se někam můžeme jít a nakoupit si? A jo? Ok, a kolik to ale bude stát? Máme 2890. Hele, koupíme si tuhle stu... Já ty si sranu, že tady ten moped stojí 12 tisíc. Jak to, že stojí 12 tisíc, co je na něm tak super? Však tohle to stojí i míň, tak koupíme si to... Počkat. My si to musíme... Ale, počkat. Tady to je za dolary. A tady to je za ty... BB něco. Za ty prostě body, co máte tady za robuxy. Tak už chápu. My si to normálně nemůžeme koupit. Ani auto si asi nebudeme moc koupit, podle mě žádný. To stojí 18 tisíc. A tady to auto stojí... Job. To stojí ty robuxy. Příště bych si to koupit mohl, samozřejmě pokud byste chtěli, jo. Já vždycky čtu komentáře, takže pokud toto budete nějak chtít, tak se určitě podívám a mohli bychom si to koupit příště. Já do toho klidně ty peníze dám. Teďka si to tady asi zavřeme, jo, to jsem nechtěl. A podíváme se i na mno, auto si ještě koupit nemůžeme, takže můžeme si koupit ten moped, nebo co to bylo, tu babetu za 12 tisíc. A auto, ještě jednou se podívám, kolik se, 18 tisíc, to si pamatuju. Tak jo, super. Aspoň víme pro příště, že si musíme vydělat a já si koupím tu babetu, to vám říkám, že si to chci koupit. Prostě pojedeme si hezky brum brum, nechtěl jsem říct brum brum. To snad nejsem nějaký medvěd, ne, abych říkal brum brum. Hele, to si můžu jenom koupit domů. Nějaký balónky. Už jsem si koupil novou postel. Lidi, koupíme si novou postel, já chci tuhle stu. Počkat, teď jako, že můžeme vyměnit tu postel, jo? To mě zajímá, jak to funguje. To jsem ještě neskoušel, popravdě. Tak čekáme, až se to načte. A jsem jakože docela zvědavý, hele, move. Jo, ale jak to mám tady udělat? Jak mám... Lidi... Já nevím, jak mám dát pryč... Co prosím? Jak to zruším? Vážně? Haló? Vat. To nechci, já nechci mít přemalovanou střechu takhle. Ok, máme to zpátky. Nice. Já jsem si chtěl, já nevím, jak mám dát pryč jakoby tu střechu, abych mohl měnit něco vevnitř, že jo? Wow. Aha, ok, už vím. Tak, tady dáme build. Kde jsou postele? Já tady nikde nevidím, jo, tady dekorace, postele. Aha, já nejdřív musím smazat tu moji, že jo. Ježišmarja. Tak, a dáme si tady tuhle. Počkat, ale nemám normální inventář. A tady mám tu, že jo. Juhu, máme novou postel, yes. Tak jo, příště bychom si to mohli udělat nějak líp. A já si myslím, že už to můžeme zavřít. A půjdeme si lehnout do naší nový postele. Já musím říct teda, že jsem to teďka dělal poprvé, takže se omlouvám, že jsem vůbec nevěděl, kam mám klikat. Musím se to nějak najít. Ta postel se mi líbí, ale musíme si to pak tady nějak vylepšit ten celý pokoj, aby to vypadalo líp. Zavřeme si dveře, ale nejdřív asi tady zhasneme. Počkat, ono je rozsvíceno? Ne, je zhasnuto, tak... Ježišmarja, tady mám ty hot dogy, ty kráso. Budou trošku zkažený, nevadí, zavřeme si tady dveře.
jdeme si lehnout do naší postele, koukají nám tady nožky, ale nevadí, já budu takhle hezky na sebe koukat a u toho se tady s váma rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak určitě nezapomeňte zanechat like, pokud byste chtěli náhodou teda s tím Vendelem, abych pokračoval, nebo aby byl další díl s Vendelem, tak mu nezapomeňte jít napsat pod jeho nějaký nejnovější video. A to je tak všechno, mějte se krásně a u dalšího videa, čus.